Lehneme si na záda, pokrčíme nohy, záda přitlačíme k zemi, pak prstama šplháme ke kolenům po stehnech a přitom vydechujeme, pak se vracíme bez šplhání a tento cvik uděláme aspoň 8krát. Ahoj, já zdravím z karantény a budu dělat angličtinu. Že to uděláte aspoň 20krát, ahoj! Budu dělat dobře. Nejdřív si předpažíme ruce, potom si třepneme a zase stopneme. A uděláme jich 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, stoj rozkročný. A budeme přenášet váhu z jedné nohy na druhou, kde budeme mít položení ruce takhle a na koleni. Špičky budou směřovat dolů. 2, 3, 4, 5, 6. Tak a teď si to stížíme tím, že budeme dávat ruce na zem. Raz. 2, 3, 4, 5. Tak, snad doufám, že jste rozcvičení a ahoj. Pojďme dolů, bude 30. Prostě směrujou dopředu a nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Výdech bude nahoru. Pokračovat lokty, měli byste cítit 3 tři. Dnes si uděláme letadlo, uděláme stoj rozkroční, upažíme si, začneme kroužit zápěstí na jednu a druhou stranu, potom budeme kroužit před loktím a nakonec celé ruce, potom kroužíme s rukama z výsku. Třeba tohle.